sledování pořadu vás zve Ecocom, společnost zajišťující recyklaci obalů. To je co? No jo, krásná je ta krajina naše, teda až na tohle. Ale to je taky naše. No moje ne. I vaše. Všechno, co děláme, produkuje nějaký odpad a je ho pořád víc. Takže vy mi chcete namluvit, že když sedím doma u televize a jím čokoládu, tak se díváte na bedínku, která za pár let přestane sloužit a bude z ní odpad. Stejně jako z gauče, na kterém sedíte. No počkejte. A to nepočítám další věci, při níž vzniká odpad, že si vaříte, topíte, perete. Teď teda už přeháníte. Jistě, ale něco na tom je. Odpady jsou součástí našich životů. Co například uděláte s obalem od té čokolády? Hodím ho do koše. No a vznikne odpad. Za rok ho všichni dohromady vyprodukujeme pěkných pár milionů tun. A že nás to ještě nezavalilo. Odpadů výrazně přibylo až v posledním století. Donedávna lidé používali jen přírodní materiály, s nimiž si příroda sama poradila. Ještě před pár desítkami let byl hlavním odpadem domácností popel. Proto se popelnicím říká popelnice. Zkrátka a dobře, slupky od brambor se rozloží mnohem rychleji než igelitka. Ve slupkách si ale nedonesete domů nákup. To je pravda, ale bez igelitky to taky zvládnete. Stejně ji pak vyhodíte mezi odpadky. Ale prosím vás, jedna taška. Každý Čech vyhodí ze své domácnosti kolem 250 kg odpadů ročně. No to je dost. A Moraváci? Taky, včetně Mrňa. No jo, ale co s tím? No začít u sebe, uvědomit si, že některé věci se nemusí stát odpadem. Ale odpady tu přeci budou vždycky. Ale nemusí všechny končit tady. Když s nimi budeme zacházet zodpovědně, může to tu vypadat mnohem líp a některým odpadům můžeme dát nový život. Jak? O tom si promluvíme příště. Teď si klidně dejte čokoládu a kdyby vám kousek zbyl, tak odpad klidně zpracujte.